Ondřej Stehlík, Josef Novák a Petr Bastin, tři spoluhráči z druholigového týmu HC Technika Brno a zároveň studenti vysoké školy. Právě oni vytvořili hokejový tým Masarykovy univerzity. Karlovka, potom byli akademici Plzeň a ještě v Prahe byli inženýři, ale okrem toho neexistoval žádný jiný hokejový tým univerzitní v Česku. Jednání se školou a dalšími partnery trvala 2 roky. Půl roka jsme počúvali pre nás už až také jednoduché otázky alebo také nedomyslené otázky typu a máte kde hrať a máte financie a máte hráčov, čo sú prvé veci, ktoré riešiš, keď si povieš, že ide založiť hokejový tým. První problémy začaly ve chvíli, kdy někteří hokejisté bez omluvy nepřišli na úvodní trénink. Vzniku nového klubu příliš nevěřilo ani vedení haly. Některé naše lady dali iným prenajímateľom, takže zrazu bolo ohrozené to, kde hrať a vypadli nám dvaja sponzory celkom veľký, takže zrazu bolo ohrozené to, za čo hrať. Takže sice pol roka sme krútili hlavami nad týmito otázkami, ale potom bolo veľmi ťažké toto všetko dobehnúť. Klub HC Muni vznikl v roce 2017, kdy konečne začal hrát i první oficiální zápasy. O 3. ráno písal chalan SMS-ku trénerovi, že hral aktivity na byte a teraz zistil, že sú 3 ráno a tak nepríde ráno na tréning, pritom bolo jasné, že bol na party. A fungovalo to tak viacej voľne, či viac na tej nadšeneckej báze. První sezónu sme hrali Európskou univerzitní ligu, to sme jezdili až do Maďarska. Před 3 rokama se udělala čistě Česká liga. Počet týmů se postupně rozšířil na aktuálních 10 zástupců různých vysokých škol. Ty týmy se vyrovnají v té druhé lige. Hodně to šlo nahoru, jsou tam přidomy, že tam chodí lepší hokejisti. Už je to prostě prestižní liga, když to řeknu takhle. Že je těžké se tam dostat vůbec. V průběhu let vzrostl také počet lidí, kteří se starají o organizaci zápasů, týmové sociální sítě či marketing. Off-ice tým HC Muni tvoří asi 20 osob. Náš off-ice tým má oproti profesionálnym klubom oveľa viacej členov. Je to dané predovšetkým tým, že my tých ľudí nezamestnávame na full time, ale sú to študenti, tým pádom nemajú toľko času, tým pádom my tie pozície potrebujeme zdvojovať až strojovať. Marketingový tým sa u nás čím dál tým více stará, dělají různé aktivity a takhle. Chceme tých borcov, tých hokejistov trošku vytrhnúť z toho ich prostredia, ktoré oni poznajú, či šatňa a hokejový štadión. Takže organizujeme napríklad návštevy detského domova, bereme hráčov na darovanie krvi, v pláne je vysádzanie stromov. Často sa chodilo na vianočné trhy predávať punč pre dobročinnú organizáciu. Sa snažíme byť čo najviac profesionálni a stále to má ako dlhú cestu, ale nebudem sa povedať, že konkurujeme proste druholigovým týmom, čo sa týka zázemia pre tých chalanov. Univerzitní tým se liší tím, že hráči nedostávají plat, protože jsou zároveň studenti. Cílem je, aby si chalani na konci vlastně studia a hry u nás mohli povedať, že se chcou profesionálně živit tým hokejom a zúročit tak vlastně nadobudnuté zkušenosti z nášho týmu, alebo či chcou začít svou kariéru a zúročit tak nadobudnuté vzdělání do školy. Další výrazný rozdíl oproti druhé lize spočívá ve stylu hry. Ten hokej je v strašně rychlém tempe, padá viacej gólov, ta hra je méně zvázaná taktikou. Ten univerzitní hokej chodí hodně diváků. My zrovna Masaryčka se můžeme chlubit, když to takhle řeknu, tak nejlepší fanouškovskou základnou asi. Na všechny domácí zápasy Masaryčky přišlo v součtu 21,5 tisíce fanoušků. Velká cílová skupina jsou pro nás například studenti na Erasmu, pro kterých je to něco nové a dokážeme jim naozaj poskytnout něco, co ještě nikdy nezažili. HC Muni obecně cílí především na studenty. Už takhle, jak je ten covid, tak chodí čím dál tím méně lidí. Naštěstí jsme měli zápas s Mendelkou, kdy bylo skoro plné rando. A teď zas hrajeme před prázdnou halou, je to smutné, bohužel. To, že dneska tu nemůže být fanušikové rozhodnutí haly, my s tím nic nemůžeme bohužel spravit a velmi nás to mrzí. Na 30. listopad mají Medvědi, jak se týmu přezdívá, naplánované derby proti VUT. Hrát se bude v hale Brněnské Komety s kapacitou přes 7 000 míst. Každý si to chce dát takový zápas. Málo kdo to zažije takový zápas a je to neskutečný zážitek. Kluci tím žijou, nabudí to hrozně a je to fakt super. Zhoršující se koronavirová situace vrhala na zápas VUT s tím nejistoty. V týmu ale převažoval mírný optimismus. Vláda týden před zápasem nařídila, že na sportovní utkání mohou jenom očkovaní fanoušci. Tím, že můžou jenom očkovaní, tak vyprodáno asi nebude, což je to zase škoda, ale doufám, že přijde co nejvíc lidí.
že mohlo by přijít 3 až 4 tisíce, si myslím, doufám. Můžem s radostí povedat, že 90%, nebo víc jako 90% studentů, co si koupilo lístek na zápas, mají očkovaně. 5 dní před plánovaným začátkem zápasu schválila vláda nová opatření. Ta omezují kapacitu hlediště na maximálně 1000 fanoušků. Do průvodu městem, který je nedílnou součástí derby, by mohlo maximálně 100 lidí a pozápasová afterparty by se konat nesměla. Za takových podmínek museli pořadatelé akci přesunout na březen. Doufáme, že do dalšího zápasu se to změní a těch diváků budeme moc přivítat aspoň v souladu s těmi omezeními, které jsou aktuálně platné. Hokejovým týmem Masarykovy univerzity prošlo téměř 80 hráčů tří různých národností. Klub za 5 sezon odehrál 62 ligových zápasů s bilancí 42 výher a 20 porážek. Medvědi by půlkulaté výročí svého založení rádi oslavili vytouženým ligovým titulem. Prostisk TV, Ondřej Bureš.